Firma ABKT TAK není nijak neznámá. Je na trhu už poměrně dlouho, dokonce i my ji máme v nabídce poměrně dlouho. Úspěšně se prodávaly jejich velice pěkný a cenově příznivý tlační díky. Potom se objevily dva velmi pěkný nože z běžný nerezovky. A teďka se to trošku změnilo, protože nová série nožů téhle firmy je z D2 a za velice příznivý ceny. Navíc to jsou pěkný nože. Tenhle ten pevnej v černým a v hnědým provedení. Dá se říct klidně pevný EDCčko. Čepel D2. Těsně pod 8 palců. Velký nůž. Hodnej právě pro denní nošení, ať už ve městě, nebo spíš v outdooru. To pouzdro je trošku větší. Teď jsem tady měl Kaiser, ten měl na pevný nůž tyhle velikosti. To pouzdro je skoro poloviční. Zase tady velice pěkný úchyt, rovnou připravený pro horizontální nošení. Ze spora navlíknete, zaháknete za pásek, drží. Je výhoda, že se dá kdykoliv snadno z toho pásku sundat a opět na něj navlíct. Takže další čínský překvapení se urodilo. Teď už je to skoro každý měsíc. Že se něco velmi zajímavého objeví. A ta D2 v tom hraje prim. To je momentálně v kurzu.